Dobrý den, já jsem Zlatka. Jednoho krásného večera jsem brouzdala na internetu po nějakých procedurách svých zubních a vyskočila na mě reklama tady s doktorem Úsměvu. Takže jsem odkaz rozklikla, zaujala mě nabídka hlavně dětské zubní péče, protože tady mají speciální přístup k dětem. Takže na základě toho já jsem se rozhodla, že sem pojedu se svojí dcerou a vlastně jsem se tady rovnou domluvila na tom, že mě tady spraví můj krásný úsměv, který vůbec není krásný, protože 25 let chodím, prosím, s takovýma zubama. Není to vůbec hezký ani příjemný, je to bolavý a strašně se těším na to, až to dneškem skončí a začne to fungovat. Vybrala jsem si tu kliniku i z finančních důvodů, protože jsem tady byla na konzultaci a ze 3 klinik vlastně tohle byla pro mě nejschůdnější cesta. Za prvý to bylo levný, za druhý to bylo rychlý a pro mě to bylo prostě přístupný ze všech stran. Chcete vidieť, ako sa Zlatke zmenil život vo chvíli, keď sa po 25 rokoch prvýkrát uvidela s novým úsmevom? Jej reakcia hovorí za všetko. A výsledok vás dostane. No to nie je všetko. Neuveríte, ako sa navždy rozlúčila so zubnou protézou, ktorú celé tie roky neznášala a aké bežné veci sa teraz musí učiť robiť odnovu? Sledujte nás a nenechajte si ujsť šťastný koniec tohto príbehu plného emócií, ale aj prekvapení.